od akrobatů teďka se přesuneme k maketám stíhaček z druhé světové války. Uvidíme model F-4U Corsair. To byl americký palubní letoun z druhé světové války. Protože se teda půjdem ze Slovenska, tak lidí větší tarstu. Tak to byl Petr Korecký, model jak 54. Z Volesku mezi říčí a Mirek Šimara. Já jsem nechtěl pantu. Přistávat, vole. Udí. Tak, albatrosy nám přistály. Boeing Stearman je americké letadlo z 30. a 40. let. Používalo se pro výcvik pilotů námořních. Je to dvouplošník s vyřizlým motorem. Tento konkrétní model má rozpětí 1350 mm. Martin Shaw vlastnil letoun Boeing Stearman. Tak, to byl jiník vozidla z Bašky Hodoněvíc s modelem Boeing PT-17 Stearman. Pilot Christian Hauk, 10 let.
Tak toto byl to opravdu teda mimořádný talent. Mladý desetiletý Christian Hauk. A většina dalších pilotů stojí s otevřenou pusou. Opravdu zasloužený potlesk. Christian Hauk a jeho extra. Kolem diváků. Kolem diváků. A k letadlům přímo dané? A čelem diváků, o řadu. Já tak vám z hlavy, co si vzpomenu, trošku technická data. Albatros D5, ve kterém letí Matěj Komárek, má rozpětí metr. Je tam tříčlánková baterie, motor o výkonu zhruba 150 W. Extra 300 od RC Factory má taky rozpětí metr. Je tam 200 W motor, to je model nákrobací. A ten nejmenší žlutý model Lazy Bee, nebo líná včela, se kterým letí Hanička, ten má rozpětí 75 cm. Je opravdu je vhodný i pro úplně žadečníky. Opravdu už ty podivy jsou trošičku na hraně pro tyhle lehké. Slavné práškovací letadlo. A opět k tomu má připravenou zvukovou nahrávku. Já už jsem vám ty technické data pověděl. A až Jirka spustí svůj motor, zahřeje, odstartuje, tak vám k tomu pustím nahrávku, aby jsme ten lev trošičku zpestřili.
hostem pan Ivo Kryl, člen modlářského klubu LMK Pohořelice, jinak bydlí v Hluku. Modely polovaté toho švýcarského dvoupovrchového vzdušného letounu, rozšířené konstrukce, potažený na žalovací folii ze stavebnice firmy Sebar. Krásné přistání. Model Turbo Finist, který má rozpětí 2600 mm. Váží 6,5 kg a pohání ho elektromotor Scorpion, který má příkon 2 kW. To už je skoro cirkulárka. To byl pěkný maketový start. A pilotem větroně, který bude vyplečen do výšek, je Přemysl Korbel Pragma. Jeho model je polomatovou českého vodního výváku vyráběného v roce 1952. A je to model LF-109 Pionýr. To je 1400 hodin, že tam jedno, že zase vyjímají jedna oranžovou vlku, než tady, co je tam. Já už to budu spíš tak, že radši jedna. Petr Zapletal z Lešanu Prostějova, model Thunder, rozpětí 2000 mm, motor Axi 5325 a 6 článků. Letí s hrubým doprovodem a jak se koukám, má na podvozku má nějaké papírové válečky, takže zřejmě bude i nějaká pyrotechnika. Tak to byl Petr Zapletal s modelem Thunder, rozpětí 2000, pohněný elektromotorem Axi. Tak to je skutečně rarita.
Jde o hotový osazený model vyráběný asijskou firmou Freewing a v Evropě prodává holandská firma Motion C. Je dodávaný nastříkaný, sestavený, osazený servy osvětlením a elektrickými zatahovacími podvozky. V originále je v něm elektrodmychadlo o průměru 90 mm. Řízené jsou křidelka, tlakovky, výškovka, směrovky, motor a přední noha a zatahovací podvozky. Chválně se potom půjdu podívat, jestli ten polystyren nemá té turbiny natavený. Ty trupy už potom měly úplně jiný tvar. Takže Mirek Pastyřík z modelářského klubu Pohořelice přistál se svým malým pohodovým modelem De Havilland Venom. Moderovaný provoz je do 18. hodiny. To se nám tak zhruba akorát vyjde. To bude tak akorát do té 18. hodiny. Paketa amerického cvičného letadla.